Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks a dnes to bude, nebo tentokrát to bude velmi netradiční, protože tohleto video je z právě mnou odehrané bitvy a byla to jubilejní 5000. bitva, kterou jsem v rámci svého účtu odehrál. No tak jsem si řekl, že když už mám ten kanál na YouTube, takže by byla škoda to nevyužít a takovéhle jubileum si nějakým způsobem zaznamenat. Vůbec jsem netušil, co z toho vyjde za bitku, jestli se to podaří, nebo jestli to totálně zafailím. No každopádně jsem tady s Bishopem, což je trošku porušení toho, co jsem říkal. Jestli jste se podívali na některé z mých recenzí na tanky, tak jsem říkal, že nikdy nebudu dávat sem video s tankem, který ještě nemám recenzovaný. A Bishop ještě není mnou recenzovaný. Tak tady žlutý hráč, T25 za 396, to bylo docela slušné. Každopádně není to tak úplně porušení toho, co jsem říkal. Type 34 to musí dolů. Protože tohle to je prostě, nejde ani tak o replay, jako prostě o 5000. Bitku, o oslavu 5000. bitky. Tohle asi nevíde. A jelikož Bishop nemá žádný splash damage, nedává, tak to není o šanci na úspěch. Každopádně, takže jestli jste mi všichni rozuměli, 5000 bitka, nejedná se o replay, kde bych chtěl ukázat něco extrovního, i když zase tak úplně marné to v téhle hře nebylo. No, dobrá, T46 skončí podle mě. No a myslím, že tady tenhle ten záznam bitvy mě ještě víc přinutí. Churchill to schytá podle mě. O, 495 pěkně na motor. Mě to donutí udělat konečně recenzi na tuhletu skvělou artinu, která nemá ve hře obdoby, snad kromě FVčka, které nasleduje po Bishopovi, ale tam zase už dostáváte týry 8 a máte stejné dělo a tak dále. No, to se k tomu dostanu právě v té recenzi, kterou tedy si naplánuji co nejdříve, když už tedy mám tady tohleto jubilejní video. Jinak můžete vidět, že jedná se tedy o bitvu Dubový lesík, nebo o mapu Dubový lesík a já mám tady šanci na výhru, asi 52% jsme měli, tak AMX, to by mělo skončit. 300 hezky. A i když mi to tady teďka ten zaměřovač neukazuje, já mám vlastně tady nabíjení za tuším 1083. Nechci mystifikovat, ale myslím, že to tak to je. A jinak mám tady bratry ve zbrani, mám tady ventilačku, mám tady samozřejmě nabiják a ještě rychlejší zaměřování, takže vše, co potřebuji. Místo už nebylo na maskovačku, ale tak to už nějak oželím. Ono stejně s Bishopem musíte být blízko té hlavní vlně útoku, abyste podpořili vaše spojence, protože skutečně ten dostřel 500 metrů, to je naprostá bída, ale tak s tím se prostě musíte vypořádat. A skutečně blíž si k tomu tanku něco řekneme, až ho budu recenzovat. Teď jsem jenom chtěl skutečně zaznamenat takovéhle kulatiny, nic víc. Dobrá, tady už se nic každopádně nestane, já to trošku popoženu. Tam jsem chtěl ještě sejmout artinu, nakonec nic z toho nebylo. Tak a teď už tady bude velká naháněčka toho bezetka a nakonec se nám ho najít ani nepodaří, tuším. Respektive asi podaří, ale myslím, že to bude akrát kepováno.
Tak nevím. No každopádně tady tohle ta Artina je skvělá a já určitě v recenzi budu doporučovat, ale proč, nač a jak, to si skutečně povíme až potom, až v té recenzi samotné. Dobrá, tady mám 4 kily. Ještě se podíváme na tabulku opravdu bleskově. Tak můžete vidět, že jsem dostal druhou třídu a velkou ráži, to potěší vždycky. Nic světoborného, ale 1378 damage. Jinak tady to byla tedy, určitě jste si všimli, že pětková bitka a to upřímně s Bishopem nemám moc rád. A řekl bych, že žádný artinář, protože, no, možná ty jiné artiny ano, protože dávají větší šlupky, ale Bishop rozhodně ne. Bishop má rád šestky, sedmičky, proti kterým také jezdí, protože čím vyšší tier, tím pomalejší je ta hra a tanky se zastavují, vy je můžete trefovat a tak dále. Takže pětkové bitvy, kdy jsem v podstatě na topu, to moc rád nemám, protože tam je to, jak když se rozlezou mravenci a vy je pak trefujete, tady tohle to byla taková výjimka. No, dobrá, 4 kily, 1378 damage, že se podívejte, vypál jsem 7x, 5x jsem zasáhl a prostřelil. Nic zásadního, jen snad se podívejte na ty výdělky. 26 tisíc, to je paráda, Bishop opravdu vydělává skvěle. No, každopádně, tohle to je vše. Krátká oslava 5000. bitvy, kterou jsem odehrál, je u konce. Já doufám, že se vám video líbilo a zase někdy u nějakého příště. Já jsem super kravaťák a vy se mějte.